Ahoj, vítám vás u reakce na Diablo Reddit. Na této stránce je spousta různých dotazů týkajících se Diabla. Lidi tady různě spekulují, sdílejí svoje nějaký fanarty a obecně se tak baví prostě Diablem. A já jsem se rozhodl, že by bylo super na tohleto zareagovat, na některé ty dotazy se třeba podívat, zkusit na ně nějakým způsobem odpovědět. No a v této sérii tak obecně už to znáte, že se snažím prostě odpovídat i na nějaké vaše otázky, takže možná tady budu odpovídat i na něco, co mi píšete do komentářů. Jednou z takových prvních věcí, kterou bych tady chtěl zmínit, je ještě Skip Campaign button, který jsem vám ukazoval v tomhle tom videu. A bavili jsme se o tom, že tenhle tlačítko vám umožní potom, co dosáhnete na jedné postavě 50. levelu, skipnout kampaň. A já jsem zastával názor, že by vás to mělo boostnout na 50. level, ale zdá se, že to spíše tak nebude, že vás to neboostne na 50. level, dávám to normálně první level, ale otevře vám to veškerý content. Teď už se pojďme věnovat tomu Redditu. Máme tady spoustu různých dotazů z komunity, já už jsem si tady nějaký připravil a pokusím se na ně nějakým způsobem zareagovat. Tak tady někdo doufá, že kompaňonové neboli společníci dostanou možnost rozdělovat jim nějaký body do Paragon Boardu. Konkrétně tenhle ten týpek to tady myslí tím způsobem jako různý třeba samoni, co se týká Necromancera nebo Druida a podobně. Tohleto se dá rozložit do několik odpovědí. Za prvý, v Paragon Boardu budete moci mít glyfy. A je dost pravděpodobný, že některý z těch glyfů, což jsou takový speciální kameny, který si tam budete moci vkládat do soketů, budou mít nějaký bonusy do vašich společníků. To je pravděpodobně nevyhnutelný, mohl bych si to i teďka zrovna ověřit na nějaký databázi. Určitě už jsem vám o tom natáčel video, že jsou různý databáze, kde jsou veškerý data v podstatě vytáhnutý z té hry a vsadím se, že tam je nějaký glyf, který něco takového dělá. To je jedno spektrum toho, jak se na tuhle tu otázku dá odpovědět. Já když jsem si přečetl ten nadpis, tak jsem poprvé myslel, že se ten týpek baví ohledně nějakých templářů nebo žoldáků, který si budete moct najmout, jako to bylo v předchozích dílech, tak na tohle to jsem už odpovídal v minulých videích a to bohužel zatím nepůjde, ale vývojáři se vyjádřili, že to možná přidají do budoucna. Takže doufejme, teď jsem se trošku zasekl, doufejme, že to přidají, zatím to ale ve hře nebude, takže s tím nepočítejte, že by to přišlo, nepřijde to ani v první sezóně, nejspíš je to celý nový systém, který musí přidělat, takže tohle to nějakou chvíli potrvá. Pojďme se podívat dál. A zároveň ani nevím, jestli by to vlastně bylo dobrý, když už je ten svět jako multiplayerový, aby tam byly ty žoldáci, když vlastně ty žoldáci jsou ty ostatní hráči, tak nějak se to dá jako interpretovat. Máme tady další dotaz. Je tady limit hráčů na světového bose. Tohle to jsme si už taky odpovídali, je jich jenom 12. Na celé mapě obecně jsou různé zóny. Když jste třeba ve městě, tak je tam jiný počet hráčů, když jste třeba ve volném prostranství, tak je tam jiný počet hráčů, vždycky záleží. Zároveň jsou tam pravděpodobně něco jako channely, což znamená, že jsou tam jakoby kanály, to znamená, že když jste na nějakém kanálu, tak tam nemusí de facto být třeba těch 12 hráčů na tom hlavním bosovi, může jich tam být třeba jenom 5 nebo třeba tam jenom sami a tím pádem jste třeba nucený se přepojit na nějaký jiný kanál, což musíte pravděpodobně udělat tak, že se odhlásíte a připojíte do hry zpátky nebo změníte nastavení obtížnosti a to vás přepojí na jiný kanál. A tohle to už se celkem zneužívalo dost ve hře, je to docela problém, protože přesně se může stát, že přijdete na World Bosse, budete tam sami a pokud nejste nějaký naprostý blázen, jako třeba Vujido, teď nevím, jak se to přesně čte ten týpek, který porazil Ashavu sám na hardcore asi 4x za sebou, tak pravděpodobně dostanete pěkně na prdel, což je celkem předpokládaný. Ten World Boss má být docela silný. Na druhou stranu, Rod Ferguson, hlavní typek, který tohleto Diablo vůbec řeší, tak říkal, že veškerý content by měl být v nějakou úroveň nebo v nějakou jako vaší úroveň vaší postavy udělatelný na solo. Takže ta hra je udělaná na solo, v nějakou chvíli to budete schopni zvládnout, ale předpokládám, že pokud budete 25. level, tak s tím budete mít celkem problém, pokud právě nejste fakt nějaký vymazlený hráč, který má úplně nejlepší build. Jo, a tady ještě taky takový dobrý dotaz. Teďka nedávno byl rozhovor na stránce WoWhead, my jsme si z něj brali pár výtržků do toho minulého videa, který jsem vydával někdy ve čtvrtek nebo v pátek, a v tom videu nám říkali, že
si nechávají volné ruce na to, aby přidávali nové klasy. Že nechcou dělat to, že třeba Rogue teďka bude působit jako Assassin, že si chcou jakoby nechat otevřený ruce a možná takovou klasu přidají do budoucna. Takže já si myslím, lidi, že 5 klas není maximum, myslím si, že budou přidávat nové sezóny, budou přidávat battle passy a vždycky tam bude jako spousta nového obsahu. Tohle to by mohla ohrozit jenom jedna věc a to je velký odliv zaměstnanců z Blizzardu, což je potvrzený, spousta lidí od tam a teďka utíká, odchází, Blizzard má velký problémy, navíc ho chce koupit Microsoft, nevím, jestli už to prošlo nebo neprošlo, oni to zatím teďka tu transakci blokujou, nějaký prostě větší ryby a tak dále, protože by Microsoft v podstatě ovládl celý trh, kdyby měl ještě Blizzard, nicméně je tam s tím teďka celkem velký problém a hodně lidí právě kvůli tomu odchází a navíc jako Blizzard má hodně špatnou historii o tom zaměstnání a tak dále, takže celkem jako na tohleto musíme ještě dávat očko a budeme doufat, že se to nebude týkat Diabla, zatím by se to mělo týkat hlavně WoWka, ale uvidíme. Nicméně WoWko teďka spouští taky nějaký nový datadisk, tak doufejme, že zase naberou nějaký nový zaměstnance, víte jak to chodí, prostě taková točka. Tak, máme tady další dotaz a to je Billion Damage Numbers. Tady se týpek ptá, jestli opravdu Diablo 4 nebude mít obrovský miliony, který tam budou prostě v těch pozdějších fázích hry skákat, jestli postavy nebudou dávat prostě miliony poškození a nebude to úplně nesmyslný a člověk ani nebude vědět, co dělá, budou všude jenom padat mrtvoly a všude lítat v obrovský čísla, jako to bylo v Diablo 3. Je to v závislosti na tom, že Krip, což je Kriparian, jeden z nejznámějších hráčů Diabla, který byl první hardcore Paragon 100 level Barbarian na světě, tak tenhle ten týpek natočil video o tom, že si myslí, že to tak možná bude, protože v těch passive trees a hlavně v tom Paragon boardu potom je strašně moc různých multiplayerů poškození, který právě nějakým způsobem evokujou, že k tomuhle bude docházet. Protože když vy budete mít v základu, třeba řeknu blbě 10 000 poškození, ale do toho budete mít 20% násobek, tak logicky jako dosáhnete nějakých úplně nesmyslných čísel. Už teďka to bylo jako v betě celkem cítit, byl tam třeba i na tom 20. 25. levelu Barbarian, který pomocí skillu Upheaval dával 500 000 damage a víc, takže je celkem pravděpodobný, že tohle to bohužel, nebo bohu dík, záleží zase, jak se na to díváte, bude stejný jako v Diablu 3. Nicméně je tady ještě docela důležitá informace, kterou si probereme za chvilku, já už jsem viděl jeden dotaz, že se tady na to ptal další týpek, a to je to, že Diablo 4 má dva typy poškození, nebo jakoby násobku poškození. Má přídavky procent, to znamená třeba plus 100% poškození, a potom má krát 100%, což jakoby dává úplně jiný hodnoty. A to v tom videu u toho Kriperiana možná nebylo úplně dobře vysvětlený a možná, že to právě nebude znamenat, že ty čísla budou milionový, protože ne všechno automaticky znamená, že to je násobek, protože když máte třeba jenom 1000% od stovky, tak to není tak obrovský číslo jako 1000x násobek. Takže tak, pojďme se podívat dál. Máme tady nějaký spekulace ohledně buildů. Pokud to nevíte, už jsem to říkal asi v každém svém videu, tak 12. a 14. května bude probíhat beta. Bude public, nemusíte si na ní nic kupovat, všechno to bude v rámci toho, že to můžete testovat zdarma. Takže určitě se připojte, budete moc být jenom 20. level a lidi už tady začínají spekulovat ohledně nějakých buildů, protože na tom 20. levelu bude docela dost těžký zabít Ashavu, což je World Boss, a toho musíte zabít na to, abyste dostali vlastně ty odměny. Takže to je docela těžký. O tomhle tom si asi uděláme specifický video. Dejte mi vědět do komentářů, jestli byste chtěli, abych udělal nějaký build, si kterým by to mohlo jít projít tu Ashavu. A já se na to možná podívám. Každopádně určitě můžete využít i builder stránky, který jsem vám už ukazoval v minulých videích, a na nich si něco vyzkoušet. Pojďme dál. Máme tady menší množství mechanik, které můžou být nepochopený. Ano, tohle to jsou přesně ty mechaniky, o kterých jsem mluvil. Tohle to je nádherný Reddit příspěvek, který rozebírá do detailu přesně, jak fungují různé věci. Od poškození až po redukci poškození, kástění, rychlost kástění, fortify, overpower, vulnerable a tak podobně. Tenhle ten týpek to tady má rozepsaný včetně procent a včetně toho, jak se to počítá. Takže opět, pokud byste chtěli
chcete vidět, jak se to počítá, tak já vám o tom natočím solo video, takže mi napište do komentářů a já si tenhle ten příspěvek uložím. Co je tady důležitý, tak vezmeme si hlavně tohle tu damage, ať si to trošku prezentujeme, tenhle ten příspěvek. On to tady vysvětluje na tom poškození, že když máte plus 100%, tak je to úplně jiný číslo než krát 100%. A vysvětluje to tady na příkladu, že pokud máte třeba v základu, tady nějakých 17 poškození a máte plus 1000% damage, tak skončíte ze 187 damage. Ale pokud máte krát 50% damage, tak skončíte z 280,5 damage. Takže vidíte, že plus 1000% poškození damage je mnohem menší číslo než krát 50%, což je právě to neporozumění a to nepochopení toho, že i když máte třeba na nějakém kouzlu plus 1000000% poškození, tak to ještě neznamená, že s tím spelem budete dávat milion, ale pravděpodobně s tím budete dávat třeba 1000. Jo, nebo rozumíte, nějakou mnohem menší částku. Takže se jakoby nevěřte úplně všemu, co se na internetu prostě povídá. Tenhle ten týpek to vysvětluje moc dobře a říká to na příkladu Path of Exile, který to má přesně tímhletím stejným způsobem. A tak. Máme tady nějaký ještě dotazy ohledně petů. Budou nějaký peti? Zatím ne, zatím je to potvrzený, že do začátku ani do první sezóny nepřijdou, zatím budou jenom mounti. Mílí Necrohype, takže tady se baví o tom, jestli přibudou nějaký buildy ohledně Necromancera nablízko. Zatím to úplně moc nevypadá upřímně, byl tam nějaký reap, který byl celkem jako v pohodě a nicméně nevypadá to, že bychom se úplně vrátili do původního Necromancera, který by tam běhal s mečem a dával si nějaký takový ty bone armory a podobně. Do nějaký míry to bude, ale nebude to úplně stejný. Můžete hrát Diablo 4 PC version s kontrolerem. Já si tady nejsem jistý. Týpek tady píše yes and it's fantastic. Jakože já jsem si skoro jistý, že jsem viděl vývojáře říct, že to není možný. Ale lidi tady píšou, že ano, takže pravděpodobně jako to možný je, jenom to třeba není oficiálně podporovaný, teoreticky. Ale co vím na 100%, tak určitě nejde hrát s keyboard and mouse na konzoli. To říkali, že nebudou dělat a že to nejde, takže tam by to nemělo jít. U počítače s kontrolerem to zjevně jde, takže tam by to mělo být asi v pohodě. Píšou tady lidi, kteří to zjevně zkoušeli, vidíte, že tady všichni píšou yes, takže asi to jde. Tady jsem si zvolil tenhle ten příspěvek jenom tak na ukázku. Podívejte se, jak jsou některý lidi kreativní, je to naprosto šílený. Vím, že dokonce i v české komunitě snad je nějaký týpek, který dělá takovýhle 3D modely, takže tohle je brutální, kdyby chtěl náhodou vytvořit nějaký model pro mě, jen tak jako, že třeba rád kouká na moje videa. No, takže tak. Pojďme dál, máme tady sell or disenchant items, tohle je docela zajímavý, jestli se vyplatí spíš předměty prodávat anebo je rozkrafťovat. Tak, tady to v podstatě je docela hezky zhrnutý hnedka v první odpovědi, kdy tady týpek píše, že na začátku se docela vyplatí ty věci jakoby rozkrafťovat a později do hry třeba spíš prodávat za zlato. Je to způsobený tím, že samozřejmě ta hra je celá udělaná na zlato, veškeré věci se v podstatě za zlato řešejí a to ať třeba restartování pointů, tak i třeba různý enchanty, kraftění a tak dále. Ze začátku budete samozřejmě chtít nabrat spoustu různých materiálů právě na ten různý enchant, takže se vám bude hodit to disenchantování a zároveň vám půjde spousta goldů z různých sidequestů, mainquestů a podobných dalších chujovinek, jako třeba procházení dungeonů. Já to mám docela vyzkoušený, myslím, že jsem třeba tak jeden den věnoval tomu, že jsem chodil jenom dungeony a skončil jsem asi s milionem zlata, ale to jsem ty předměty spíše prodával. No. Takže záleží, ale myslím si, že milion zlata byl jako úplně nic a jak budete někde v late gameu, tak budete vydělávat úplný miliardy, takže tady asi týpek to říká správně, že na začátku se to spíš vyplatí rozkraftit na ty materiály, protože i ty rareový předměty nebudou tak dobrý jako potom později v late gameu, kdy vám to bude líto už rozkraftovat, když to bude mít třeba nějakou reálnou hodnotu. Je tady více druhů mountů. Zatím ne, zatím pokud vím, tak jsou tam jenom koně, dokonce už je i pár nějakých obrázků, já se pokusím vám je tady zase
Ne, tady se vám pokusím zase nějaký ty mounty ukázat, je tam nějaký spectral mount, je tam nějaký nemrtvej mount, jsou to samý koně. Vypadá to docela dobře, na ty koně si zároveň budete moct dávat armory, takže nějaký brnění a budete si na ně moct dávat ty trofeje. Tohle to je rozhodně super, je to lepší než nic, ale jak to tady píšou i ty ostatní lidi, já bych byl klidně rád, kdyby přidali nějaký další možnosti. Tady píše týpek, že by třeba chtěl, aby jezdil na nějaký, nevím, co to je, losop, něco takového. A tady týpek píše, že určitě bude více různých mountů, protože se 100% to bude strašně prodávat, lidi to budou chtít. Já si taky myslím, že to přibude. Tady píše týpek, že hodně lidí jakoby nechce vidět ve hře Witch Doctora, že moc lidí na něj nejsou úplně zvyklí a tak dále. Já si myslím upřímně, že by to bylo docela zajímavý, ale myslím si taky, že by to nemělo úplně nějaký moc velký odběr. Dejte mi vědět video komentářů, jestli jste za Witch Doctora někdy hráli. Mně to přišlo vždycky jako taková budget verze Necromancera, takže já upřímně jsem ho nikdy moc nemusel a moc jsem nechápal, proč v té hře byl, protože nikdy nepřišel tak zábavný, ale určitě mi napište do komentářů. Tak, máme tady ještě další zajímavý post od dalšího týpka, který tady upozorňuje, že Inarius má na několika různých postech na sobě démonský brnění. Tohle je docela dost zajímavý, ono už teďka nedávno a i taky unikl nový obrázek, možná vám ho zase ukážu, pokud ho najdu, kdy Inarius tam je vidět, jaký má obličej, což je asi nejvíc šílená věc, která kdy byla, protože to je snad první obličej anděla, který kdy Blizzard uvolnil někde na internet, a to je právě asi jeho podoba po tom, co ho mučil ten Matael, nebo myslím, že to byl Matael, nebo Mephisto, teď si nejsem jistý, jeden z nich ho mučil a takhle to dopadlo, takže to je docela zajímavý, že opravdu on ten Inarius bude podle mě hodně démonická postava a myslím si, že to bude dost jako dost brutální a nakonec možná skončíme právě u toho, že Lilith bude ta správná, takže tým Lilith nebo tým Inarius, napište mi, já jsem tým Lilith, tak. A mounti, to už jsme si víceméně říkali, já myslím, že už se točíme v kruhu, tohleto video už je stejně dost dlouhý, takže vy mi napište do komentářů určitě ty věci, na které jsem se ptal, a dejte mi vědět, jak se těšíte na Diablo, jestli se vám líbí tenhle ten formát videí, kde s váma takhle napřímo komunikuju a odpovídám na tyhle ty dotazy, pokud jo, tak moc rád bych to točil, mě to docela baví. A dejte odběr, ať vám neutečou další videa, ať boostnete tenhle ten kanál, který už za nějakých 15 odběratelů bude mít 3000 odběratelů, za což moc děkuju všem. No a to už bude pro dnešek všechno. Mějte se skvěle, boys. Uvidíme se u zítřejšího videa v 15.00. Čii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 i